Národního podniku Olomouc. Je tady bezdomovci kopou do autobusu zastávkou Bystřičky. Ano, v Olomouci. No to je tramvajová, oni tady chodí v roce, si s tou ožrali kopou mi tady do autobusu. Jo, dobrý. Dobrý, hoďky. Stojím u zastávky u Bystřičky, bezdomovci mi kopou do autobusu, volal jsem policii, už jedou, jo? Vidíte, je to slyšet, takže čekám tady na policii, příjem. Dobře, tak čekajte na místě.